Vážené studentky, vážení studenti, již víte, co budete dělat po úspěšném absolvování vysoké školy? Pokud ne, nebo pokud váháte, navštivte veletrh pracovních příležitostí, který se bude konat 23. února v prostorách Provozně ekonomické fakulty České zemědělské univerzity v Praze. Představí se na něm 35 firem s velmi různorodou škálou činností. Součástí veletrhu bude také soutěž o hodnotné ceny. Ještě váháte? Tak neváhejte a navštivte veletrh 23. ročník 23. února 2023. Budeme se na vás těšit.